řekl fakt lidově, vole. Nechcete mě, vole, přijdu a rozbívám držku, vole. Tady moc nesmím, s tím svým tankem. Vlastně nestarty s tou kamerou, vole. A narvu hlavu do tady té tašky, vole. Navažu se pořádně indu, vole. Ale nechcete mě, vole. Tak hoši, ale. Jsem moc nesmí, kam to hážeš? Je to pán stočí. No, ještě mě nemáš rád, já jdu. Ty vole. Bude tady ta asi běžky? No, jako chtěl bych, no, chtěl bych. Jako počasí bude pěkné. Oni hlásili 22 stupňů. Bude, nebo? No, jako bylo by to pěkné, no. Ty vole, včera jsem se tak chýstal, jak jsem došel od vody, vole. A došel jsi domů? Tak dojdu na pokoj, tam nějaká ženská, pořád říkám, kurva, co tady dělá, a nakonec zjistím, že jsem na Barborce. Jako byl to ven, ale tak. No, kdybych tak nezapomněl, jak se pije. Co chceš? Dík moc. Dík. Vole, teď jsem si vyčistil zuby. Dobrá, já. A kdo jede, když ty na ty běž? Jedeš, Petře? Jedu. Nejedeš? Jedu. Dobře. To beru. Máte se učet, tohle. Obleč si to pyžamo. Kde je ten třetí? No, asi počkám. Pane učiteli, co si myslíte o naší politické situaci? No, já vůbec nesleduju. Já jsem rád, když nezdražuje vodka. No mi stačí. Jsem tam tu zemáček, ale... Kurva, jsem se, že přišel. Kafe to já moc nepiju.